Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezhranic.cz, kde jsme právě zveřejnili nový kontroverzní článek s názvem Proč žijeme v otroctví zaměstnání. Autor v něm sdílí pocity toho, že vzdělávací systém a zaměstnání jsou v dnešní době nástrojem pro otročení lidí. Kdysi bylo otroctví jasně rozpoznatelné. Ti, kteří patřili k nejnižšímu stavu, o tom velmi dobře věděli. V dnešních dobách je tento fenomén skrytý za honosné pojmenování jako například za zaměstnání či veřejné vzdělávání. Přečtěte si celý článek a podělte se o svůj názor v rozmáhající se diskuzi pod článkem. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji hezký den.